Tak, a teď už nahrávám. Takže krásný den s webinářem pro Bars facilitátory a všechny ty, co o tom uvažují v budoucnosti stát se Bars facilitátory. A tenhle je o... ahoj Jaruško, a tenhle je o možnostech s vaším access podnikáním do budoucna. Moc mě zajímá, jaké máte dotazy. Co jsme vám slíbili a co se stane, je, že dostanete nahrávky s nahrávkama tohle webináře, že dostanete nahrávky webináře o Backemex a webináře o těch třech tělesných procesech, které jsou ve Foundation, které já už jsem dělala dávno v době, kdy to vlastně do Bars Classu přibylo a spousta facilitátorů v Česku v té době neměla o tom vůbec žádné informace. Takže já jsem tenkrát dělala dva webináře, o kterých vím, že spousta Bars facilitátorů je posílala ještě pořád svým účastníkům. Takže pokud o to máte zájem, anebo jste nový, anebo jste je nikdy neviděli a neznáte, tak vám je pošleme. Což tam je o něco víc informací zřejmě, než na tom vlastně... Teď už je to v Bars manuálu, v té době to bylo jenom volně na různých papírech. To je jedna věc, o které jsem chtěla mluvit. Jakým způsobem je možné své Bars podnikání nebo své access podnikání nechat vyniknout, je ukázat svoje vlastní kvality, svoje vlastní schopnosti, svoje vlastní talenty, které jsou unikátní a které jsou úplně jiné než ty, co má někdo jiný. Nebát se být vidět jako vy, nebát se být tak divní a tak jiní, jak jste vy. Možná, že máte lehko s dětmi, možná, že máte lehko s důchodci, možná, že máte lehko s korporátními společnostmi, možná, že máte lehko v jakémkoliv sektoru máte lehkost, nebo kam vás to táhne, nebo kde už máte zkušenosti, tam vlastně můžete aplikovat Bars. A to může být to, co vás učiní výjimečnými, to, co vás učiní svým způsobem zajímavými. A pro širší publikum, anebo pro větší publikum v té které oblasti. Takže já osobně. Vlastně ještě předtím, než jsem se stala Bars facilitátorkou, tak jsem cítila takový hlad vlastně v Holandsku potom rozšiřovat tady tyhle prostředky, které nebyly ještě úplně známé. To bylo vlastně jakoby v Česku ještě před 3/4 rokem, zhruba takové podmínky, když jsem tady začínala. A ještě předtím, než mě došlo, že to chci sama facilitovat, tak jsem si byla vědomá toho vakua, toho prostoru, který byl nevyplněný a který vlastně na Slovensku v podstatě, tak jak to tam vidím já teď, když tam jsem, anebo když se dívám na tu energii, tak se bavíme vlastně o tom stejném. V podstatě tam se z mého úhlu pohledu organizují úplně první kurzy a ta základna je ještě hodně v začátcích. Co se počtu lidí, kteří znají Access Bars a kteří praktikují Access Bars nebo procesy týká, je to tam úplně začátcí. V Česku se vlastně za poslední rok a půl podařil obrovský boom, což mě není neznámé. Já tady tohle mám tendenci vytvářet. Takže jakým přínosem tady pro tohle můžete být vy a jakou tvorbu můžete nastartovat vy, jak pro sebe a pro svůj biznis, tak pro tu oblast, ve které se nacházíte. O čem jsem začala mluvit a co jsem nedořekla je, že já tady v Holandsku jsem vlastně cítila to vakuum a začala jsem okamžitě, i protože to zajímalo mě, že jsem chtěla vlastně znát všechny ty prostředky, že jsem věděla, že je mnohem víc a to asi pro nás už není neznámé, že existuje mnohem více, tak jsem začala zvát různé facilitátory a začala jsem organizovat různé akce a tím se samozřejmě můj dosah jenom zvětšoval. A asi po možná roce, co jsem tady organizovala, kde co, mě kontaktovala paní, která byla v té době z těch holandsky mluvících facilitátorů úplně na špici a ta mi tenkrát řekla, že by ráda přijela do Zlína, jestli bych jí neorganizovala kurz a já jsem
ji na to psala něco v tom smyslu, jako že ne do Zlína, ale do Alkmaru. Ale tohle už se mi tenhle týden stalo podruhé. Jako je evidentní, že pro mě Česko se stává znova mým domovem, protože včera jsem na kurzu, nevím, co jsme měli, ten Facebook Live, jsem řekla, že Andrew pojede do Zlína místo domů. Takže pro mě to už je zase... pro mě to už je zase synonymum a v mé hlavě už je vlastně zase všecko naopak. Takže ta paní chtěla přijet do Alkmaru a mě to překvapilo. Já jsem říkala, jako, že když jsem se nastěhovala do Alkmaru, tak mi Alkmaar přišel jako nejvíc nudné město, jakože to nic neděje, staré město, které je známe tím, že se tady prodává sýr, prostě pro mě to přišlo nuda. A ona mi na to odpověděla, maybe it was, but not since you got there, lady. Že to možná bylo nudné město, než jsem se sem já přistěhovala, ale už ne od té doby. A pravda byla, že se tady organizovalo v té době mnohem víc než v Amsterdamu a že třeba polovina mých kurzů nebo těch, které jsem organizovala, byly účastníci, kteří přijeli z Amsterdamu, což mají přes půl hodiny 40 minut autem. A nebyli líní přijet sem, protože tam tenkrát nic nebylo. Takže co když nemusíte hledat publikum ve vaší vesnici a můžete je přitáhnout odkudkoliv. Z svého času, když jsem tady byla víc aktivní, tak my sem jezdili lidi z Německa a z Belgie na sezení a na kurzy, což k belgickým hranicím je to do Alkmaaru přes celé Holandsko. Z německých hranic je to štreka. A což já třeba vidím i na tom, co organizuje Honza, že měl taky vlastně nedávno kurz, já nevím, já jsem nevěděla, že Vysoké Mýto nebo Choceň, nebo věděla, znala jsem to, ale nevěděla jsem, kde to je. A ty jsi měl taky 20 lidí, že? A taky to nebyly asi všechno lidi z Chocně a z Vysokého Mýta, ale prostě odešel. Takže v momentě, kdy začnete organizovat a kdy začnete být vidět, anebo kdy se prostě ukážete tak, jak jste, a přestanete se bát nebo stydět, tak to publikum si vás najde a já to tež vím od dalších lidí, kteří bydlí na různých místech v Česku, že opravdu mají široký dosah. A Česko není jako Francie, že musíte nastoupit do letadla, abyste se dostali z Lyonu do Marseille. V Česku jste všude za 3 hodiny, že? Takže když se o vás bude vědět, a když bude lidem vaše energie sympatická, což je možné jedině za předpokladu, že jste sami sebou, tak nebudou líní a najdou si vás. Jaké by to bylo pro vás a všechno, co to neumožňuje, chcete to znehodnotit a přetvořit. Godan vedrádenou potom a já mluvím o Česku, ale Slovensko se to týká taky. Já mluvím totiž, a když mluvím o Česku, tak mi to pořád přijde, že mluvím o obou dvou těch zemí. Já jsem se odstěhovala už dávno a vůbec mě nedošlo, že to tak už není. Takže jakým způsobem je možné, jeden ze způsobů, jak je možné vaše podnikání oživit a vašemu podnikání přidat, je zvát ostatní a organizovat ostatní, nebo mít spojení s dalšími facilitátory, kteří umí něco jiného než vy a kteří jsou ochotní třeba přispět vašim výměnám nebo organizovat u vás kurz. Další z možností je samozřejmě udělat si sami nějakou specializaci, ať už je to, řekněme, SE a nabízíte sezení SE, které třeba na Slovensku zatím umí, asi myslím, asi jenom velice málo lidí, že kromě Daniely tam bylo možná pár lidí na tom kurzu, anebo si uděláte 3denní body class, začnete kromě bars facilitovat facelift, začnete nabízet facelift, začnete facilitovat, když si uděláte 2 3denní body class, můžete začít facilitovat kurzy tělesných procesů. A co se tady toho týká, k tomu bych chtěla podotknout víc. Co se kurzu tělesných procesů týká, mě tady v Holandsku se to osvědčilo velice z toho důvodu, že často to téma toho kurzu tělesných procesů přitáhne úplně nové lidi, kteří vůbec neví o Access Consciousness. Mně se to stávalo v podstatě na každém kurzu, který jsem tady a i v Česku nakonec facilitovala, je, že se tam objevili noví lidé, kteří neznali Access Consciousness, neznali ani základní prostředky Accessu, ale přitáhla je ta, která
ten, který klás, protože to bylo zrovna o traumatech, kterýma prošli, nebo protože to bylo zrovna o nedoslýchavosti, nebo protože to bylo zrovna o tom, kterém tématu. A v momentě, samozřejmě, kdy se přihlásí na ten klas a slyší čtyři další lidi tam se bavit o bar zviněnách a o tom, že už mají za sebou foundation, tak to zbudí a vlastně vy, co by facilitátor, nemusíte vůbec o tom mluvit, asi zmíníte, že existuje bars, ale v podstatě ti ostatní účastníci už udělají to promo za vás, protože tím, jak jsou nadšení a tím, jak o tom mluví vlastně mezi sebou, tak se mi stávalo s železnou pravidelností, že ti, kdo absolvovali vlastně tady ty tělesné procesy, tak se za 14 dní nebo za 3 týdny nebo prostě příští bars class, který jsem dělala, se hlásili a chtěli se jej účastnit. Takže tohle je jednoduchý způsob a buď samozřejmě můžete spolupracovat s facilitátorem, který je ochotný k vám přijet, když máte publikum, a ten kurz u vás ve vaší lokalitě facilitovat s tím, že pokud vy jste bars facilitátor a budou tam ležet pozvánky na váš bars class, zmíníte, že máte další datum, tak samozřejmě ti lidé budou mít tohle jako prvotní volbu. Nebo můžete ten kurz samozřejmě, pokud máte ten certifikát, facilitovat sami. A další věc, pokud si uděláte, anebo máte choice of possibilities class, výběr z možností, tak můžete začít facilitovat intra. Vím, že se nám ještě pořád připojují účastníci. Pokud máte výběr z možností, můžete začít facilitovat intra, což je klas do 4 hodin na úplně jakékoliv téma. Já vím, že ty první, které jsem dělala tady, byly nesmírně navštěvované, než by ty další nebyly, ale že už od těch prvních, které jsem tady začala facilitovat tady v té oblasti, byl obrovský zájem a já jsem ty první dělala na témata, které jsou mně nesmírně blízké, ale to, a těch bylo spousta, já jsem to dělala o tělech a o jídle, o tvorbě byla moje úplně první úplně první intro o tom, jak je možné, jakým způsobem je možné tvořit zprostředky Access Consciousness. Dělala jsem o dětech, o rodině, o penězích. To byly obrovské kurzy, kde vlastně v Česku a na Slovensku ty prostředky pro tvorbu ty peněz Access Consciousness jsou známé samozřejmě mezi lidmi, kteří dělají Access Consciousness, ale nejsou vůbec známé vně tady toho okruhu lidí, takže můžou být velice zajímavé a atraktivní pro úplně jiné publikum. A pokud vy s tím máte lehkost a pokud to funguje nebo zafungovalo pro vás, tak to budou chtít, tak tomu budou chtít naslouchat. Takže to je další způsob, protože když facilitujete takové intro dvouhodinové, tak samozřejmě nezapomenete říct, že existuje Access Bars a že se o těchto věcech můžeme hodinu bavit, anebo si můžete zajít na sezení a spoustu tady z těchto věcí, které blokují vaši tvorbu a vaše vnímání reality, odplynou během toho sezení tak jako tak a ani nemusíte vědět, kde jste měli problém. Takže to téma bars, pokud jste bars facilitátoři, se dá velice snadno zapojit do jakékoliv konverzace. A o čem vím, co v Česku už začalo fungovat a nevím do jaké míry na Slovensku, je, že spousta bars facilitátorů pořádají přednášky o Access Bars. Že nejdřív, když se chtějí někam vypravit, tak tam nejdřív udělají přednášku o Access Bars, o tom, že to existuje, jak to funguje. A potom třeba za 2, za 3 týdny tam mají teprve ten bars kurz, což ta přednáška už může připravit energii pro samozřejmě pro tu událost. Co já doporučuji a co se mě velice oplatilo v tom smyslu, že lidé se natchnou pro bars mnohem rychleji, je nechat tam ty lidi na sobě si to vyzkoušet, nevysvětlovat jim věci do detailu, ale ukázat jim nějakou sadu bodů a říct jim v podstatě, jak jsem to dělala i bez masážních stolů, jenom v sedě, a polovinu nechat sedět a polovinu si nechat stoupnout za ně a ukázat jim třeba implant band
a aging toaster, věkový toastovač. A ty jsi to teďka dělal, Honzo, na nějaké přednášce, chceš tomu něco říct? Protože pro mě už to je daleko tady tohle, dávno. Jak to fungovalo, jaký byl tvůj vjem tady z toho? Mm-hmm. Tak krásný den, musím to potvrdit, opravdu taky jsem jenom nějakou sadu bodů a myslím, že to dalo za více než po vykládání o tom, prostě ty těla i ty bytosti prostě, když to řeknu, seděli, vychutnávali, užívali a bylo opravdu vidět i jenom po tom krátké ochutnávce, že opravdu zaprvé měli i dotazy a bylo vidět, že jsou mnohem víc uvolněný a že je to zajímá, co to je pro ty těla, bylo vidět, že se nějak jakoby oklepali v pouzovkách z toho nějakého tlaku nebo náboje a byly mnohem víc uvolnění a opravdu ta račnost by mohl říct, opravdu byla velká a chtěli dál vědět informace. Ty jsi to řekl, tam vlastně přichází na ke slovu těla. Protože co jsme se naučili od malička, je poslouchat hlavou a pamatovat si a přemýšlet o tom. Ale v momentě, kdy vlastně začneme tady tu přednášku nějakým úplně krátkým výkladem a pak je necháme si to oťapkat, tak vlastně přijdou na slovo těla a těla vědí okamžitě, wow, tohle je něco, co potřebuju, tam musím tu osobu dostat, tam nás musím dostat, protože tady tohle bude pecka, tohle bude znamenat obrovskou změnu, tohle bude znamenat úplně jiný život. Takže další z věcí je samozřejmě, kde můžete oslovovat nejenom mozky, mozky ostatních, ale kde můžete oslovovat i těla. A tam se dostávám zase k různým ochutnávkám bars, které můžete dělat na nejrůznějších veletrzích nebo na nejrůznějších festivalech, nebo já vím, že třeba tady v Holandsku, v Česku nejsou pláže, i když v létě u různých jezer by to taky asi bylo populární. Já vím, že třeba tady v Holandsku v létě se lidi domluví spolu, že si udělají den u moře a nabízí sezení u moře, kde samozřejmě každá pláž je plná lidí, zvlášť tady v Holandsku v létě, a když tomu dáte ceduly, že to je něco na uvolnění a za levno, tak a třeba jenom čtvrthodinové ochutnávky, tak můžete přitáhnout spoustu pozornosti a můžete lidem vrazit leták s tím, že tohle děláte a pro jaké kondice to je vhodné. Takže tady v Holandsku se to dělá na plážích a já nevím, co vás napadne v Česku, když je hezky, kde se shromažďuje spousta lidí, kteří mají čas a můžou být ochotní si lehnout a vyzkoušet něco. Co je zase tip a co je chytré na takových různých akcích, kam přijdete a teď máte pocit, jako že nikdo o to nemá zájem nebo nebude mít zájem, je domluvit se tak, že vlastně už začnete mezi sebou, že tam přijdete s víc lidma, někteří si lehnou a vy už začnete, protože ty těla, která přijdou na tu, řekněme, na ten veletrh nebo na ten festival nějakého zdraví nebo tak, jak se to jmenuje tady ty akce, tak ty těla lidí, které přijdou, když vidí ty těla, které přijímají, které už třeba bars dobře znají, tak vyloženě chtějí taky. Ta informace se zase přenáší energeticky a ne kognitivně, takže všude tam, kde můžete tady tyhle informace přenášet energeticky, namísto, abyste se snažili lidi přesvědčit. A je to pro vás velice jednoduchý způsob, jak přilákat další publikum, jak přilákat další klienty. Vidím, že... Jo, Oksanka, už ho přidal. Takže tohle je samozřejmě, že nejrůznější letáky a nejrůznější reklama, kde všude můžete, má taky význam, má taky smysl. A z mé zkušenosti musím říct, že kdykoliv jsem zapojila, nebo ne zapojila já aktivně, ale kdykoliv se zapojili účastníci mých sezení nebo účastníci mých kurzů, tak to pokaždé vytvářelo mnohem rychleji ještě víc. Kdysi prostě někdo lidi sdělili dojmy mezi sebou, což... Dojmy z kurzu, dojmy ze sezení. Když jsem začínala, tak jsem vlastně nefacilitovala kurzy, ale sezení. A chodila mi sem jedna paní učitelka za druhou, protože jak si to v kabinetě mezi sebou
řekli ve škole, tak v momentě, kdy byla další vystresovaná nebo měla další nějaký problém kdekoliv, tak se hnedka objevila a pak se začaly přes ty učitelky objevovat rodiče, aniž bych já s kýmkoliv mluvila. Takže tohle je ta reklama z úst do úst. Dýchání z úst do úst. Tady ta reklama, nevím, jak se to řekne líp česky, je velice, velice samozřejmě příjemný způsob, jak dostat do vaší praxe anebo na vaše kurzy další účastníky. A pokud vám někdo pošle e-mail, nebo pokud vám někdo řekne, co se všechno změnilo. Tohle je tip, který pokud ho uslyšíte a pokud to budete dělat, tak vám to může vytvořit více i v budoucnosti. Ukládejte si tady to. Zaprvé zeptejte si, jestli jsou OK, jestli jim nevadí, když to v budoucnosti zveřejníte s jejich jménem nebo bez. Já vždycky dávám účastníkům na výběr, jestli jim vadí to, že tam bude jméno, nebo jestli jim vůbec vadí, že to zveřejním, anebo jestli je to pro ně OK, když to zveřejním s jménem nebo bez jména. A já jsem tady na tohle, se přiznám, šílený bordelář, takže dvě třetiny věcí, které mi lidi napíšou, prostě se ztratí, ale mám na webových stránkách, zvlášť v holandštině, a tuším, že i česky tam máme nějaké, což je Honzova zásluha, nějaké ohlasy na Foundation, a tohle můžete používat zase na webových stránkách, tak jak jsem to teď zmínila, že to mám na svých, ale můžete to používat i jako reklamu, i jako citát, když uděláte, řekněme, leták, tak pokud máte opravdu úžasný ohlas od někoho, kdo byl u vás a napíšete to tam, tak to samozřejmě je taky něco, co můžete používat. A další věc, kterou je dobré si značit a někam, prostě si na to vytvořit soubor a mít to, jsou kontakty jak vašich klientů, tak účastníků vašich kurzů. Musíte mít od nich nějakým způsobem svolení k tomu uchovávat ty údaje. Pokud někdo se k vám přihlásí na kurz, tak už v podstatě to jeho svolení máte. Chceš tady k tomu něco říct, Honzo, protože tohle jsou věci, které mě úplně totálně vypadávají, ale vím, že jsme o tom už mluvili víckrát, takže ty to víš. Ono je to v Holandsku totiž jinak než v Česku. Musíš se pustit, jo, máš. Jo, ano. Takže co se týká opravdu toho zveřejňování jména, nebo to tak, jak jsi říkal, opravdu ten souhlas s tím dotyčným. A pokud zveřejňovat někdo vůbec, o tom mi nejde, ale nechám ukládat si. Ukládat informace nebo ty údaje si můžeme jenom na nezbytně nutnou dobu i se souhlasem toho dotyčného podle GDPR, takže bychom měli mít na svých webových stránkách nebo někde v praxi, v místnosti, mít aspoň nějaký seznam základní, co děláme s těmi údaji a že má právo to kdykoliv ty údaje stáhnout. A je tam dobrý tam mít klauzuly, že v okamžiku, kdy se prostě jakoby přihlásí, tak souhlasí s tím, že si přečetl ty informace, jak my ty údaje shromažďujeme a že souhlasí s tím, že si ten kontakt můžeme uchovat do budoucna. Takže to je podobné jako v Holandsku a je opravdu dobré tady tohle na webových stránkách někde mít. Nemusí to být první stránka, na které se ty webovky otevřou, ale je dobré to tam někde mít, protože tím se samozřejmě chráníte legálně. A za mě je opravdu skvělé si začít vytvářet ten adresový list prostě od začátku, kdy začnete facilitovat první kurzy a kdy začnete dělat sezení, protože v určitý moment budete mít mnohem víc, co chcete svým klientům nabídnout. Začnete, buď někoho pozvete, nebo řekněme, si uděláte certifikát na tělesné procesy a už u vás bylo 50 lidí na BARS a vy jim můžete poslat, wow, tohle je něco, čím jsem nadšená, tohle je něco, co může být obrovským přínosem, bude to přínosem pro vás. Dělá to tohle, znáte někoho, nebo jste někdo, kdo to potřebuje. Kurs je 7. ledna v Dolní Horní. Tady tohle je prostě zase samozřejmě spousta z nás se naučila, nebo vidí, že je možné propagovat na Facebooku. To je možné,
A existuje spousta dalších způsobů, kdo všechno může ty vaše akce podpořit, koho můžete přidat k propagaci vašich akcí, kdo je na to úžasný a možná ještě rychlejší než vy, koho to bude bavit. A tady to posílání e-mailu, netvrdím, že poslat e-mail každé 3 dny vytvoří víc. Většina lidí se samozřejmě odhlásí, když budou dostávat od vás co pár dní e-mail. Já tady tohle dělám maximálně, mám pocit, 2x do měsíce, když nepočítám ty e-maily na akce, na které se lidi samozřejmě už přihlásili, že jim posíláme odkazy a že jim posíláme nahrávky. Nicméně takový prostě informační e-mail nebo e-mail s něčím, co se vám podařilo a co může být inspirace pro ostatní, může být zase přínosem pro vaše bar s podnikání. Vidím, že tady mám dotaz, dělám hodinky třeba na téma sebevědomí, jsem jen BF, znamená to, že to nemůžu, když nemám choice of possibilities. Ano, to znamená, já to samozřejmě nikomu nezakazuju, ale oficiálně, pokud je to Access Consciousness akce, tak je možné facilitovat tyhle akce, pokud má někdo choice of possibilities. Já nevím, jestli je děláte zadarmo, nebo jestli za ně něco chcete. A vím, že těch, kdo to dělají, je více. Oficiálně to není možné. Důvod, proč to není možné, je, že Access Consciousness chce opravdu, aby lidé, respektive humanoidi, když představujeme ty Access prostředky, tak vlastně představujeme Access Consciousness co by modalitu. A je dobré o ní vědět už něco do hloubky a znát těch prostředků více než ty, o kterých mluvíme, a mít v tom jakoby větší záběr než ty, pro které facilitujeme. Takže to je důvod toho, proč choice of possibilities, výběr z možností, je vlastně tady proto podmínkou. Když si uděláte choice of possibilities, tak je tam taková vychytávka, že si můžete za jméno dát CFMV, což je titul, což znamená Certified Fucking Miracle Worker, certifikovaný, nevím, jak byste přeložili do češtiny nebo do slovenštiny fucking, aby to nebylo úplně z cesty, pracovník, tvůrce zázraků. Takže to je něco, co můžete používat v momentě, kdy si uděláte, můžete to mít na Facebooku, můžete to mít na webových stránkách, neznamená to, že jste certifikovaný facilitátor, ale znamená to, že jste schopný tvořit zázraky, což po choice of possibilities je něco, co je znát. Choice of possibilities je kurz s Garym Douglasem, doktorem Danem Hearem, Simone Milosis a nebo Brandonem Wattem nebo jakoukoliv jejich kombinací, což jsou 3 dny s nimi. A je to kurz, na kterém si prostě vybereme fungovat zase z úplně jiného prostoru, než třeba po foundation, než po 3-denní body class. 3-denní body class je kurz, kde začne mluvit naše tělo, což je úžasné pro naši tvorbu, což je skvělé pro to, jakým způsobem navigovat tuhle realitu, protože naše tělo chce tvořit s lehkostí, chce tvořit s radostí a chce mít lehkost přijímání peněz, chce mít lehkost přijímání všeho a má lehkost přijímání všeho, pokud my se mezi to nějakým způsobem nesnažíme vkládat s našimi úhly pohledu. Takže to je 3-denní Body Class of Foundation. Spousta z vás už absolvovala, zná. Foundation je kurz, kde se náš prostor diametrálně rozšíří a získáme spoustu nových prostředků pro tvorbu. Teď se dostávám vlastně k tomu, o čem jsem chtěla mluvit, když už mluvím o Foundation a o 3-denní Body Class. Jedna z možností, jak už jsem vlastně o tom začala mluvit od začátku, jak energetizovat, řekněme, jak oživit vaši praxi, je organizovat kurzy. Možná, že se necítíte na to
organizovat foundation nebo organizovat třídenní body class. A možná, že to, že se na to necítíte, znamená, že víte, že by to zatím nevytvořilo více. A já osobně jsem vždycky začala organizovat akce, ať už jakékoliv, v momentě, kdy jsem věděla, kdy jsem znala minimálně 5 lidí, kteří se přihlásí, už přímo jsem mohla říct jako ten a ten. V momentě, kdy vypíšu klas, tam budou, takže vím, že vznikne klas. Co se mi stává s železnou pravidelností, je, že mě někdo pozve na druhou stranu světa a z energie je patrné, že neznají nikoho, že chtějí jenom ten klas zadarmo, což většinou nevytváří vůbec nic. Pokud prostě zatím nemáte dostatečné množství kontaktu například mezi účastníky kurzu anebo mezi vašimi bezprostředními známými, kteří už mají foundation, tak asi nebudete organizovat třídenní body class, protože účastníci třídenního body class musí mít za sebou foundation. Takže koho tam chcete pozvat? Třeba Daniela na Slovensku teď pro mě organizuje první třídenní body class, což absolutně dává smysl, protože první dvě foundation moje na Slovensku a jediné doteď organizovala ona a bylo tam dohromady přes 50 lidí. To asi přeháním. Kolem 40. To je sranda, jak já počítám samozřejmě i domácí zvířata. Ale byla tam spousta těch, kteří šli rychle, vybrali si rychle foundation, vybrali si rychle první třídenní body class a vybírají si rychle dál. Ta první vlna v každé zemi jsou ti, kteří jsou zhůru, kteří chtějí rychle, kteří vědí, že tohle má smysl, kteří můžou se samozřejmě s tím dostat i dál, než někdo, kdo s tím začne za 3 roky. To já vidím tady v Holandsku, je taková spousta bars facilitátorů, že já sdílím vlastně každé pondělí, ještě pořád v holandské skupině Access Consciousness Netherlands, sdílím v každé pondělí příspěvek, pod který všichni bars facilitátoři sdílí svoje bars tréninky, protože jinak by nikdo nenašel nic, protože se jich tady vytváří každý týden tolik, že by vlastně to lidi v těch skupinách nebyli schopni dohledat, že existuje nějaký bars class. Takže já, když v pondělí nasdílím ten bars class, tak ve středu je jich tam 27 pod tím. To je tvorba v zemi, kde Access Consciousness je aktivní 7 let, takže buďte vděční za to, že jste Access objevili teď a že se v něm můžete posouvat dál teď a vytvářet ty možnosti, které budete mít za 7 let vy, větší než ti, kteří s tím začnou za 7 let, což je prostě fakt. Access je úžasný, Access je modalita, která nás může posunout velice rychle kupředu. A taky je to vaše firma, taky je to vaše podnikání a podnikání se chce taky posouvat někam dopředu. Tak jako naše tělo se chce mít dobře, tak naše podnikání se chce mít taky dobře. Takže pokud po vás vaše podnikání něco žádá, tak se snažte mu neodporovat. Jako já ze začátku, když jsem dělala Access a pořád jsem jezdila vařit jak idiot do nějaké rodiny a moje podnikání bylo... A mě to trvalo, já nevím, jak dlouho, půl roku, než mi došlo, že prostě už fakt to nevytváří víc, nebude tvořit víc. A v momentě, kdy jsem už věděla, že tam končím, tak jsem ten poslední den, kdy jsem tam byla, což jsem zjistila ten den, kdy jsem tam byla, že jsem tam poslední den, jsem mezi vařením napsala 2 texty, dvou intro klásu, které jsem pak facilitovala moc krát. V letech potom a je úžasné, jakým způsobem moje podnikání nabralo vlastně rychlost a nabralo energii už ten měsíc potom, co jsem tam skončila, což jsem vůbec nečekala předem, že to je možné. Takže kolik energie používáme proti sobě a za účelem se brzdit, namísto toho, abychom si vybrali to, co po nás žádá naše tělo, to, co po nás žádá naše podnikání. Všechno, co to je pro vás, chcete to znehodnotit a přetvořit. Good and bad ride, no, potom pok all natures, boys and beyonds. A vy se můžete ptát svého podnikání, můžete komunikovat se svým podnikáním,
Pokud někdo máte nějaký dotaz ohledně facilitace kurzu nebo ohledně tvorby kurzu, tak mi je prosím vás pokládejte, protože já jsem schopná mluvit zvlášť o tvorbě a zvlášť o tvorbě kurzu hodiny, ale možná, že vás zajímá něco konkrétního, co jsem neřekla a co, na co nenarazím, když mě necháte jenom tak prostě mluvit. Takže pokud máte nějaké konkrétní dotazy, tohle všechno jsou informace, které když si zapamatujete a když některé z toho začnete používat, tak pro vás může být přínosem, ale možná, že chcete vědět něco konkrétního. Takže já jsem otevřená vždycky jakýmkoliv dotazům. Teď jsem mluvila o tom, že pokud se budete ptát nejenom svého těla, ale i svého podnikání a začnete komunikovat se svým podnikáním, začnete komunikovat se svou praxí, tak vám řekne, jestli potřebuje nový leták, nebo jestli potřebujete vy nové fotky, což je další věc, kterou jsem nezmínila, ale která po čase, kdy začnete vlastně podnikat v Access Consciousness, začnete facilitovat kurzy, tak chcete zřejmě profesionální fotky, abyste si mohli dát na webové stránky profesionální záběry. Možná, že chcete fotky vás, ať už zvenku, anebo z nějakých prostor, které ať už to vybere fotograf, anebo vy znáte prostory, které mají energii, která vám chce přispět. Tak si můžete nechat udělat photoshoot. Můžete pozvat fotografa na některý z vašich kurzů, pokud je v úžasném prostředí, anebo můžete pozvat fotografa do vaší praxe a nechat vám nafotit sezení, kde vy někomu dáváte access bars. Tam samozřejmě si můžete vybrat, koho čí tělo bude přínosem pro ten leták nebo pro ty webové stránky, které chystáte. Chci použít tuhle deku jaké chci pozadí. Když uvažujete o profesionálních záběrech, samozřejmě, že tady tohle, ty informace, které získávají naše těla, když se dívají na naše materiály, jsou ta vizuální stránka přesahuje. Naše těla nečtou a nesnaží se pochopit, ale podívají se. A buď se cítí přitahovaná, nebo je to prostě nezaujme. Takže tady tohle, ta vizuální, nepodceňovala bych rozhodně vizuální stránku vaší propagace, ať už jsou to letáky, ať už jsou to příspěvky, které sdílíte na Facebooku, ať už jsou to vaše fotografie. Nechte si udělat profesionální a já po čase vždycky zjišťuju, že už jsem je použila tolikrát, že už vlastně ani nechci, že ty fotky už ani nechtějí, že už vlastně nejsou takovým příspěvkem a nechám si udělat další photoshoot v jiném oblečení, v jiných prostorách, často i jiným fotografem, který zase do toho vnese úplně jinou energii. Někdy je třeba něco vyzkoušet, než zjistíme, že to nefunguje. Já jsem teď přečetla dotaz, takže už má mysl už se ubírá úplně jiným směrem. Někdy je třeba některé věci vyzkoušet a proto, abyste zjistili, že nefungují. A co když tady tohle, když se něco nepovede, není špatně a je to zase jenom informace o tom, co bude fungovat a co si můžete vybrat. Je tady dotaz, pracujete nějak s entitou toho klasu a ta odpověď je ano. Jak vaše podnikání je entita a každý trénink je také entita. A třeba zrovna včera jsem měla meeting, schůzku s organizátory mých akcí ve Francii a měla jsem jeden klas, který vůbec nechtěl, ale vůbec se mu nechtělo. A mě už se taky potom nechtělo, protože pro mě musí být všechno lehkost, radost, lehkost a sláva. Když se něčemu nechce, tak mě to začne nudit a i protože vím, že to prostě nevytvoří víc, když tam pojedu nebo když se tím budu zabývat. Když se něčemu nechce, tak to je jako snažit se dát bars někomu, kdo o bars nestojí. Snažit se organizovat trénink anebo cokoliv někde, kde se tomu nechce. To není nic pro mě. Takže já jsem včera na tom callu položila dotaz, jeden z prvních dotazů byl, OK, so does this class wanna move?
chce se tady ten klas přestěhovat. A všichni, kdo byli tady tak, jako seděli, dívali se dolů, protože si připadali provinila, že se jim nepodařilo nic zorganizovat a blablabla. Bla, bla. A v momentě, kdy jsem řekla, chce se tenhle klas přestěhovat, tak ta těla byla úplně jako, je, kam půjdem, super. A během půl hodiny jsem měla nový klas v Cannes, což je, a měla jsem pro něj prostory s výhledem na moře. A všichni jsme se bavili o tom, koho můžeme přidat, jakým způsobem ten klas chce vzniknout, kdy bude, měli jsme datum a teď už je ten klas na webových stránkách. A ten klas, kterému se nechtělo, v momentě, kdy jsem ho stáhla, tak se mě i všem těm lidem, kteří byli s ním spojení, ulovilo, protože tam byly tak těžké energie. A je úplně jedno, samozřejmě, že bych mohla mluvit o tom, proč, ale je úplně jedno zabývat se tím, proč, když se něčemu nechce, proč nevytvořit něco, čemu se chce. Takže moje komunikace s tím klásem, s tím původním byla jako, chceš vůbec ještě? Jako, bude to zábavné? Ne. Bude to snadné? Ne. Vyděláš mi peníze? Ne. takže co je možné vytvořit, co by bylo zábavné, co je možné vytvořit, co by bylo expanzivní, co je možné vytvořit, co vám bude přispívat a čemu můžete přispívat vy tam, kde to bude mít smysl. Takže tohle byla moje komunikace. V podstatě někdo by to nenazval entitou, někdo by to nazval tvorbou, já to někdy nazývám, takže komunikuju s tvorbou. Všechny ty energetické tahy, které používám. Honzo, kde máme energetický tah? Neslyším. 18. děkuji. Takže 18. prosince máme energetický tah, což je další prostředek, který můžete používat pro komunikaci vlastně s entitami vašich tréninků, anebo vašeho podnikání, anebo celého vašeho života. A entita klasu není entita, tak jak se o tom vlastně bavíme v Access Consciousness. Většinou, když mluvíme o entitách, tak je to bytost bez těla a náš klas, řekněme, je také entita, písnička, kterou napíšeme, je entita, knížka, kterou napíšeme, nebo cokoliv, co vytvoříme, je entita, existuje samo o sobě, bude nám chtít přispívat, může od nás chtít přispět. Moje klasy mi říkají, co by jim přispělo a co by potřebovali, jestli je to Facebook Live, nebo jestli je to leták, anebo jestli je to jiný organizátor, anebo jestli jsou to nové prostory. Já v Česku jsem taková, ale taky se zadařilo, ale v Holandsku jsem tolikrát měnila prostory, měnila organizátory, měnila města, protože se klás chtěl přestěhovat a chtěl být třeba blíž Belgii, než tam, kde byl původně navržený. Ten klas má proto důvod, já ne, ale když mi klas říká, že se vytvoří víc, když ho přemístím nějakým způsobem, tak tomu naslouchám. Začala jsem a udělala jsem zase úplně okliku někam úplně jinam. Takže to, co jedna z věcí, kterou pro vás chystám, na začátku jsem řekla, pošleme vám ty dvoje nahrávky, což pro některé z vás, kteří facilituje, to může být přínos. Nahrávky. Já vždycky něco zmíním, co vytvoří taky více pro podnikání, když o tom budu mluvit víc, takže se neustále nemůžu dostat k tomu, o čem jsem chtěla mluvit už od začátku. Takže nahrávky kurzu dělat nemusíte, pokud jste bars facilitátor, ale můžete. A nahrávky kurzu můžou být samozřejmě přínosem pro ty účastníky, kteří jsou tam poprvé a slyší ty věci poprvé. Nahráváš ty, Honzo, když děláš svoje bars tréninky nebo svoje tréninky tělesných procesů? Můžeš si pustit zvuk, protože jsem si tě chtěla na to zeptat. Ano, určitě nahrávám. A jaký na to máš ohlas, když posíláš nahrávky? Píšou lidi zpátky? Nebo já na to mám velice dobrý ohlas, ale... Já na to mám taky dobrý ohlas a vždycky ten dovětek, jako, že se to za chvíli po nějakém čase pustí a že tam zase slyšejí úplně něco nového a jiného. A spíš jim to tak, jakoby mě přijde, že to je víc uvědomění si, co s tím
co tam bylo na tom kurzu, že na tom kurzu zpracovali jenom něco, když to řeknu, nebo... No, spoustu věcí neslyšíme na váš kurzu, anebo na Foundation vůbec ne. A potom se tam zase naleznou něco jiného. Takže to je nahrávky. A co ty používáš na nahrávky? Já vím, že jsme teďka kupovali, diktafony, ale předtím já jsem používala svůj iPhone a v iPhoneu to jsou Voice Memos, se to jmenuje. V iPhoneu je to Voice Memos a to je poměrně jednoduché, nebo velice jednoduché na nahrávání a dobrá kvalita zvuku. Problém nastává, až když to chcete dostat do počítače, protože musíte přes iTunes a kabelem, takže to pro mě nebylo až tak o lehkosti, proto jsme používala jsem to asi 5 let, takže fungovalo to, dokud mě to bavilo, ale ten diktafon je jednodušší. Mm-hmm. Takže na iPhoneu Voice Memos a ty máš Sony telefon a tam... Sony, no, to je Android, takže tam je jenom tam ta funkce jmenuje nahrávání zvuku. A taky to bylo dobré, ale tam opravdu záleží i co máte za telefon, jak on dokáže ten zvuk z toho zachytit. Okay. Že to není jenom o té aplikaci, ale o tom zařízení, který máte. Super, no vidíš, tak tohle bych nevěděla. A jakým způsobem ty jsi to potom dostával do e-mailu z telefonu? Ten Android to má trochu jednodušší, takže se to potom funguje, jako když se tam vloží fleška, ten telefon, a jenom jsem si to prostě skopíroval. Přímo z toho kopírovat. No, takže u těch iPhoneů to bylo něco, tam byl takový mezikrok, který to znepříjemňoval, protože to bylo třeba kopírovat vlastně dvakrát. Jednou to stahovat a potom to tam znova hledat a různě přejmenovávat, protože to jméno toho souboru se vlastně v tom... těch iTunes změnilo nějak, nebo ne, když se kopírovalo z iTunes na počítač, tak se změnilo. Takže to, ten diktafon, kolik stojí diktafon? Tenhle ten diktafon, co mám od toho Sony, že už opravdu je dělaný tak, že i eliminuje šum a podobně, že ta opravdu ta kvalita toho zvuku je dobrá, tak se dá sehnat od 1500 do 2000, opravdu to taková, okay. už to lepší, jakoby ne. Okay. A to není něco, co potřebujete, to je spíš něco, co je tip do budoucna, co možná... Já jsem používala 5 let telefon a vystačila jsem si s ním a ta kvalita byla dobrá a akorát už mě to potom přestalo bavit. Hlavně, když facilituju 4denní klásy a mám 3 nahrávky z každého dne, tak potom lovit, co je co. A teď už to stejně dělá Honza. Takže mi to může být jedno. Takže přes nahrávky, které zatím v Česku nedělá každý, a není to povinné. Potom od momentu, kdy začnete dělat Foundation, tak samozřejmě se to po vás vyžaduje, protože těch informací je tolik. A já často se musím, přiznám se, že když mi lidi, když se mě někdo na něco ptá po Foundation, tak někdy odpovídám, jo, to je v pohodě, mluvili jsme o tom, najdi si to na nahrávkách. Že někdy věci nevysvětluju znova, když vím, že jsem o tom mluvila hodinu, že jsme se tomu věnovali dopodrobna, tak jo, je to v manuálu, je to na nahrávkách. A někdy samozřejmě věci facilituju, pokud je to situace nějaká konkrétní, ale pokud je to informace o gaslighting, o čemž vím, že jsme to probírali, že jsem to vysvětlovala na příkladech, tak je samozřejmě přínosem si pustit ty nahrávky a poslechnout si to znova. Takže pro ty z vás, kdo už mají Foundation, nebo pro ty z vás, kdo chtějí nějakým způsobem podpořit vaše kurzy tím, že chcete ukázat, že víte víc a že jsou ještě další možnosti, což já osobně, mě osobně se v rámci mého podnikání osvědčilo nesmírně, vytvářet víc a vědět víc, tak jsme pro vás připravili, ne pro všechny, ale jenom pro ty, kteří chtějí, nic vám nenutíme, ale já mám krásné 2 nové letáky, jeden je o obecný leták o Foundation a druhý je obecný leták o 3denním body class. Pokud byste stáli o tom mít tyhle letáky na svých kurzech nebo ve své praxi, prostě je tam mít, a moc lidem ukázat, dívej, v rámci Access Consciousness existuje něco dalšího, existuje víc. Já ti tady můžu ukázat základy, můžeš se přihlásit na můj Barge training, tam se dozvíš spoustu prostředků,
protože těch prostředků i v barre tréninku teďka už je spousta, kterými můžeš začít vytvářet svůj život a pokud budeš chtít dál, jsou tady další možnosti. Pro ty z vás, pro koho je to zajímavé mít tyhle letáky, tak my vám pošleme náhled i do e-mailu a můžete si je objednat a my vám je pošleme přímo v tisku. Honza jich bude tisknout spoustu a my vám je pošleme v té kvalitě, v jaké kvalitě vždycky jsou moje letáky prostě na kurzech. Já tisknu v barvě na 160 mm papír, což je typ zase, pokud budete dělat reklamní letáky, tak je dobré to mít samozřejmě tak, aby to vypadalo, aby to, když to pověsíte někde, tak aby to viselo, aby to se to netřepetalo a když to někdo chytne do ruky, tak aby se to neuklonilo. Takže pokud byste někdo z vás o to stáli mít na svých barre trénincích nebo na trénincích tělesných procesů nebo faceliftu tady tyhle letáky, kde je, můžeš je Honzo ukázat? Tohle je ta foundation, takže jenom není tam cena, nejsou tam žádné místa, kde se to bude facilitovat a tohle je třídenní body class, protože já těch kurzů vždycky vytvářím spoustu a pokud to někoho zajímá, tak si to samozřejmě na webových stránkách najde. Co dělám teďka v Česku, je, že mě zajímají, děkuji Honzo, v Česku mě teďka zajímají ty všechny možné města, kde už se toho spousta vytváří, kde už jsou zájemci. Já jsem v Brně facilitovala Foundation 3x, než jsem se přesunula do Prahy. Je to pravda? 1, 2, 3x. Mezitím jsem si odskočila do Prahy a potom jsem facilitovala Foundation v Praze říjen. A pak, kdy jsem tam byla? V květnu, pak jsem tam byla v září, taky 3x. Takže a mezi tím jsem se odskočila 2x aktivně na Slovensko. Takže teďka nás v Česku zajímají vlastně ty města, kde se taky tvoří, protože já mám ráda, když to expanduje všude, nejenom v Praze, nejenom v Brně, ale všude. Takže teďka budeme ve Zlíně, pak budeme, no, to je únor, pak budeme v květnu budeme v Jablonci, od 1. května jsme v Jablonci a v září jsme v Českých Budějovicích a všechny ty akce už jedou, což je úžasné, protože já, když vypíšu 3 foundation v Praze, tak se bude vytvářet ta první, že? Ale když mám foundation na různých místech v Česku, tak je vidět, že v každá ta lokalita tvoří, každá ta lokalita chce mít vědomí, každá ta lokalita chce, aby se tam něco vytvářelo. Takže na Slovensku bude foundation v dubnu, zatím jsme na vážkách, jestli v Trnavě nebo v Nitře, což je hodně blízko sebe, ale obě dvě ty města chtějí. Asi to nebudeme dělat někde na silnici mezi, ale vybereme jednu z možností. Takže pokud byste někdo z vás měli zájem mít tady tyhle letáky a mít tu vazbu prostě na moje podnikání v rámci svých kurzů, tak můžete. Pokud byste v budoucnu stáli o to organizovat foundation, pokud jste barre facilitátor, který má úspěch, který má spoustu kontaktu, který ví, že do budoucna chce více a pohybuje se směrem dopředu a chtěli byste organizovat foundation, tak samozřejmě nám můžete dát vědět. Já teďka pracuju hodně s Honzou a pracuju s těmi, o kterých vím, že jedou. ale zalekané všichni jsou barre facilitátoři, ale prostě musí tam být určitá energie, která chce, která se chce, tak jak jsem o tom mluvila s tím tréninkem ve Francii, když se kurzo nechcete, tak to nemá smysl. Takže to jsou ty letáky a další věc je, že spousta z vás zná, já nemám je po ruce, spousta z vás zná mou knížku a já tu knížku prodávám tak, že ji posílá Honza, což je jedna možnost. A další možnost, se kterou jsme přišli, je, že si ji můžete koupit za nákupní cenu a prodávat ji za cenu prodejní. To znamená, že vy na každé knížce můžete něco vydělat
a můžete je zase mít na, v rámci své praxe, nebo je můžete, Honza je sebou bere na své kurzy vlastně standardně, že? A jak často se ti stává, je zeptám pořád tebe, protože já nic nevím, jak často se nám stává na mých kurzech, že vlastně jenom na Foundation jsme jich prodali, já nevím kolik, tam bylo 17 účastníků a prodali jsme 10 knížek nebo kolik, že to prostě zaujme a že si sebou, ti účastníci odnesou něco, s čím třeba nepočítali a co mají potom do budoucna. Co jsi chtěl říct, Honzi? Jenom z toho, že to je opravdu jakoby to obohacení toho samotného kurzu nebo toho celého. Je to extra energie, no. No, přesně tak. A jak jste říkala i o tom, je to o tom, že hned mám možnost nabídnout ještě těm účastníkům něco dalšího, něco víc. A mně nejde nikdy o to, já v podstatě nechám ty knížky vždycky ležet a nechám je se prodávat sami. Já nikdy se nesnažím nic prodat, ale spíš nechám tu knížku, aby byla pozvánkou do budoucna, anebo aby byla prostě, aby pracovala pro sebe. Takže pokud chcete, aby moje knížky pracovaly pro vás, tak tady tohle je možné a Honza vám pošle potom. Jednak vám pošleme e-mail s nahrávkama tady toho webináře, kde já jsem nedělala žádné poznámky, takže všecko to, o čem jsem mluvila, jsou takové informace, které si musíte buď zapamatovat nebo zapsat. Ale o nahrávkách a o všem možném. Ale Honza vám pošle e-mail s nahrávkama jeden a druhý e-mail vám pošle s možností objednat ty knížky, třeba 5 nebo 10 nebo 15, řekněme, o kolik byste měli zájem s cenou vlastně té publikace, prodejní, nákupní a s poštovným. A pokud jste schopni si je vyzvednout u Honzy anebo na některém z mých tréninků a dáte nám vědět předem, tak my vám samozřejmě ty knížky můžeme dovést na kterýkoliv kurz, můžete si je tam vyzvednout a nemusíte to poštovné platit, což je i pro Honzu jednodušší, protože to nemusí balit a posílat. Takže to je další možnost. A nebo je možné je vyzvednout u tebe, že? A to je teďka vysoké mýto. Vysoké nebo mýto, chodcem. Mystifikuju. Nemystifikuju. Vysoké mýto u Honzy. A na Slovensku budou taky. A bude těch distribučních bodů každopádně víc. Já vím, že v Česku je velice blízké budoucnosti bude mít i Michala Havelcová v Českých Budějovicích. Bude je mít Michála Černíková ve Zlíně. Na Slovensku Daniela je bude mít a bude je mít Petr Adamčík. Takže pokud byste stáli o to si je někde vyzvednout, tak tam zřejmě bude taky možnost, ale pokud je budete chtít ve větším množství, tak je může být jednodušší kontaktovat nejdřív Honzu anebo mě a my budeme vědět, kde jich kolik leží k vyzvednutí, než se někam vypravíte a zjistíte, že tam nejsou. A nebo že už jsou pryč, a nebo že tam ještě nejsou. Takže co se tady toho týká, pokud to pro vás může být přínosem, pokud váš biznis má pocit, že tohle může být přínosem, tak nám zase můžete dát potom vědět odpovědi na ten e-mail s informacemi o těch letácích a o těch knížkách. A tohle se samozřejmě netýká jenom mých letáků, ale letáků vašich kolegů, kteří jsou ochotní a schopní spolupráce. Pokud máte někoho kolem sebe, kdo dělá něco jiného, tak může být přínosem i pro vaše podnikání mít jejich letáky ve své praxi. Pokud vy zatím děláte jenom bars a máte kolegu, se kterým si dobře rozumíte, který začal dělat tělesné procesy, tak může být přínosem i pro vaši praxi mít tam ty jeho nebo její letáky. Ta energie se tím vytváří jako energie spolupráce, jako energie tvorby a jakým způsobem si můžeme být přínosem navzájem. Já jsem tady tohle dělala vždycky a dělala jsem to i pro facilitátory, které jsem, řekněme, že jsem organizovala jeden jejich klas a měla jsem
kontakt na všechny další tréninky v jiných městech a byla jsem ochotná přispívat různým věcem. A co se stalo je, že mě tím, že jsem s tím měla lehkost, mě zaměstnala třeba doktorka Casey Chris asi na 2 roky, kdy jsem na to měla čas, a pak jsem mi musela dát vědět, že už to nestíhám, ale na to, abych koordinovala její organizátory globálně, abych dělala její promo globálně, prostě po celá, všude, kam se vypravila, takže když mě facilitovala klas v Jižní Americe, tak jsem byla v kontaktu s těmi organizátory, když facilitovala ve Švédsku, kdekoliv prostě byla v Izraeli, tak tam tak jsem měla kontakt s těmi lidmi a potom tady tohle bylo ještě aktivnější v spolupráci s další facilitátorkou, kterou jsem organizovala velice intenzivně poté, kde jsem ty organizátory koordinovala i online a dělala i webináře s nimi a ukazovala jim, jakým způsobem je možné vlastně ty jejich tréninky, které dělali pro ni, expandovat, co je způsob, jaký může být pozvánkou, co ještě další způsob, jaký může být pozvánkou. Takže já tady, co se toho týká, mám velké zkušenosti a až samotno mě to někdy překvapuje, jak lehce se třeba tady tyhle dvě pozice vytvořily, ale to nastalo tím, že jsem v podstatě to tak vždycky chtěla a měla i v rámci své praxe, že jsem věděla, že ty akce se navzájem chtějí podporovat a že se navzájem budou podporovat, protože pokud nám všem jde o to představit víc vědomí, tak nás i to vědomí bude podporovat. Pokud nám jde o to zahubit všechny kolem, aby ty naše byly jediné, tak nás nebude podporovat vědomí, nebudou nás podporovat ani ti lidi kolem a nebude nás podporovat ani naše vlastní energie. Možná, že jste si toho taky někde všimli a to není úplně to, co vytváří nejvíc. Nevím, jestli to je úplně super na závěr, ale mluvili jsme o tom i včera a mluvím o tom pravidelně, že samozřejmě to, s jakou energií tvoříte, je vaše největší vizitka, protože ta energie je patrná pro humanoidy ještě předtím, než otevřete pusu a samozřejmě se přenáší vším tím, co sdílíme slovně anebo jakkoliv. Takže to tohle. Nevidím žádný další dotaz, takže vám nemůžu přispět žádným dalším způsobem, ale jsem strašně ráda, že je vás tolik a přihlášek bylo přes 100. Takže pošleme nahrávky i všem, samozřejmě i všem, kteří psali, že dopoledne pro ně vůbec nehrozí, ale že si to rádi poslechnou. A jakým přínosem to může být a co všechno je možné vytvořit. Toho 18. ten Energy Pool 18. prosince je večer a je taky zdarma. Takže pokud se chcete účastnit, tak se podívejte na to, co chcete tvořit, abychom to mohli energetizovat. Doufám, že tohle bylo nějakým způsobem přínosné, že tam byly nějaké tipy, které pro vás byly nové. Když máte dotazy, tak víte, že mě vždycky můžete nějakým způsobem, jakým způsobem mě můžete kontaktovat. Mě pobaví vždycky, čím dál tím víc, mě to baví, když píšete na ten týmový e-mail a píšete ahoj Ivanko, tak Honza mi to přeposílá, ale když chodí e-maily na můj soukromý e-mail, respektive není, to je taky můj firemní e-mail, ale já ho používám i jako soukromý Access Ivana a chodí ahoj Honzíko, tak to mě stává vždycky hroznou radost, my jsme s Honzou se stali jsme se jedním, už máme tu jednotu. Takže psát můžete na e-mail, nebo můžete psát samozřejmě po chatu, po messengeru. A těším se, že se zase někde potkáme, že se zase někde uvidíme. A díky, že jste byli u toho, ti, co jste byli u toho, nebo díky, že posloucháte ty nahrávky, pokud posloucháte nahrávky. Krásné svátky, kdybychom se do té doby už neviděli, ale snad se ještě nějakým způsobem spojíme. Tak jo, mějte se krásně, děkuju, krásný den. Naschledanou.